No, tak viděli jste sami, no. První půli jsme prospali a druhou půli jsme začali až se šlíp, no a hned jsme jediný break domácí jsme neuhlídali a ten se nám nevymstil, no, dostali jsme červenou a penaltu, pak jsme začali hrát, no, až potom, no, v deseti, no, místo, aby jsme začali hrát od začátku, no. A myslím, že to bylo, že Hradec vlastně v nějaký 20. minutu vypadal, že je lepší? No, líp se pohyboval, byl agresivnější, všude byl dřív, no, a my jsme zaspali všechno, no. Díkoval vám hodně Marek Matějovský, No, tak určitě, ale dneska jsme se, říkám, špatně pohybovali, špatně jsme si nahrávali vůbec. První půl jsme si nahrávali 2-3 přihrávky za sebou, to bylo špatný, jo. Martinašek říkal po tom prvním zápase, že jste trénovali na umělý trávě a že to byl problém přechod na normální trávu a věřím, že dneska to bude lepší, tak myslím, že to nebylo. No, jak už jsem říkal, že jo, jste viděli sami, jak jsem říkal, že jsme se špatně pohybovali, sice jsme se těšili, mysleli jsme, že to bude lepší, že se nám bude běhat líp a opak byl pravdou. No, těžko říct, já jsem byl trošku dál, ani nevím, jestli se ho tam vlastně dotknul, nebo jak to tam vypadalo, musím se na to podívat, ještě je těžko komentovat. No. Tak určitě je to splněný sen a bohužel takhle splněný sen. Jednou jo, jednou ne, jako prohrálo se, čekal jsem to asi spíš lepší, no jiný. Vy jste se dozvěděl, že budete hrát vlastně v základní sestavě, vy jste to říkal tátovi? Tak táta to, nebo jakž takž byl informovaný a když jsem se to dozvěděl jsem se to dneska při přípravě a jinak to bylo takový, že mě na to trenéři připravovali celý týden, no. Připravovali jste se na tento povrch, protože to bylo prostě? Já si myslím, že tento povrch asi nikdo nečekal a my jsme byli na umělý trávě jsme trénovali a na zmrzlý, no, přírodní, takže to bylo jakž tak stejný, no. Kolikrát ten povrch vyštěl tam kolem hlacích pocit lůži, to pro něj nechtěli spořit, ale to byla taková nezvyklá situace na první ligové. Tak určitě, ale to už k tomu patří, no. Byla tam nějaká nervozita? Nebo to spadlo? Ze začátku určitě byla velká nervozita, pak to spadlo při písknutí, no, na hřišti. Čím je tahle soutěž jiná, než to, co jste zažíval? Takhle já to nemůžu zatím srovnávat, protože mám zatím jenom jeden ligový start, což asi v tempu to bude trošku jiný, ale jinak fotbalově si myslím, že jsou jak z druhé ligy, tak z první ligy jsou na tom stejně. Ano. Tak pořád jako docela zvládal, bylo tam asi 2-3 souboje, co jsem nezvládnul a bude se to určitě muset zlepšit, než abych mohl to hrát pravidelně, kdyby to šlo. Co vám chyběl Marek Matějovský? Protože zdálo se, že se tak, vám tolik nehrálo v středu pole. To asi tak Mára Matějovský je znát, že ho, když chybí a což si myslím, že Pepa Hušbauer to odpracoval dobře, nebo že byl místo něho dobrá náhrada, akorát, že bohužel to nevyšlo, no, dneska. Byl z toho špatný pohyb, Martinašek už po minulém zápase říkal, že jak jste přišli z umělý trávy na přírodní, takže že bylo zboji horší a věřil, že to bude lepší, proč jste to nebylo lepší? To bych nevím, těžko říct, to bych nevěděl, no. Tak určitě těšil jsem se, protože přece jenom jsem tady vyrůstal já, táta, rodiče jsou oba dva tady odsaď, tak jsem se těšil hodně, no. Nebyl je v Teplicích na zápase. Co jste si ještě řekli teď v kabině po zápase k té hře? Tak asi těžko se budeme chválit tam, no. Bylo to spíš negativní. V čem byl teda nejlepší? Bylo to třeba i nasazení? Těžko říct, to... Těžko říct, jako v čem bylo lepší. Tohle asi nebylo spíš o fotbale, ale o bojovnosti. No. Ale je to hra, že víš, že ty hráči, jako Štěpán, Liberecký, že vám dali problémy. Těžko říct, jako určitě byli asi o krok napřed než my, no, bohužel. Tohle strata znamená náskok, máte poměrně luxusní pořád. No, poměrně luxusní, jako bohužel to je tak, že ztráta 3 bodů zvenku a chtěli jsme jít na titul, což pořád chceme a myslím, že takhle to akorát jsme si zavinili sami, máme to jenom už ve svých kopačkách, no. Ve svých rukou. Dělá to tu situaci ještě nepříjemnější? Tak já si myslím, že bychom měli porážet každého soupeře, než to, takhle to. To myslím tak, že může určitě šanci, třeba potom, co dneska vydělá. To je těžko říct, no. Každý zápas je jiný, tak teďka se budeme připravovat na Plzeň a musíme si rozebrat nejdřív ještě Hradec. Taková nezvyklá situace,
tak standardky, což o tom mě se nepovedla ani jedna standardka, tak asi jsem se na to připravil málo, no, bohužel.